a ukážu vám, že vaření není žádná věda, je to spíš zábava. A tohle je můj pomocník, pan Mufík, a strašně rád jí. Dovolte, abych se představil. Jsem Mufíček Beldo Náknal Placitý. Je to oranžové, je to kulaté. Myslím, že se to jmenuje Meruňka! Ano, vážení diváci! Dneska si uděláme na začátek bezvadnou panakotu s Meruňkovým přelivem! Potřebujeme Meruňky podle chuti, 260 ml smetany, jeden vanilkový lusk, 190 ml mléka, dva plátky želatiny a 100 gramů cukru. Želatinu zalijeme trocha vlažní vody. Bude co, Mufíku? Co, bobtat? A teďko mě nech, teďko si čtu kuchařku. Smetanu zalijeme mlékem. Přidáme cukr. A přidáme rozkrojený vanilkový lusk a dáme a přivedeme do varu. Lusk se vyndal z vařící směsi a teďka z něj vyndám semínka. Do horké směsi přidáme nabobtnalou želatinu a rozpustíme to tam. Formičky jsme vypláchli studenou vodou a hned je budeme plnit. A naplněné formičky dáme stuhnout. A do lednice ne, tak to hrozně studí. A teďka si uděláme cumfíčku. Co, Maruňkovou omáčku. Nakrájený meruňky si dáme do hrnce. A přidáme k tomu trocha cukru. A musíme to hodně míchat. Až máme stuhlou panakotu, tak si vezmeme naši meruňkovou omáčku a jdeme to ozdobit. Já jsem si na to ještě připravil trocha lístků máty. Můžete to ozdobit, jak chcete, anebo se můžete inspirovat mnou. Tak. Tak a je to ozdobený. Tak my vám tady s Mufíkem přejeme dobrou chuť.